Dámy a pánové, vítejte další videa, tentokrát si dáme Darium se na topu a máme tady týma, což se mi úplně nelíbí, protože... Ne, tohle není týmo. My jsme doufali, já jsem doufal, Verča mi říkala, hele, ale ten Alistar má teleport, co když je Alistar na topu a týmo je support, a já ne. Podíval jsem se na profesora a říkám, main role na Alistarově je support. Pojde, to bude na zapovím, dal si teleport jenom ze srandy. Ze srandy jsem slyšel, haha. Funny guy. Čo kamaráde, to si nemůžu vzít ani do miniona. Nerozšiluj má bohušu. Teď jsem si vzal jako Durant Shield, dal jsem si Durant Shield proti Alistarovi na topu. Proto jsem si prosím pěkně fakt myslel, že tady bude týmo. Aby jsme jako přežili tu linku nějak, tak jsem to vzal tak, jak jsem si to vzal, no což je jako docela zábava, no tak máme asi farmící linku a zabijáckou teda, to se hnedka po něm rozběhnu, co on má teda teleport, jo. Aha, on ten týmo, aha. OK, on to bude asi nějaký trollolo nebo něco. Nebo možná, co já myslím, jenom nepiknul prostě linku a oni z toho nejsou med teďka. Pěkný kamaráde, pěkný. Ano, já bych chtěl jenom ještě level 3 rychle. To by mi hodně pomohlo. Možná ještě dřív, než to bude mít ten Lister, aby nedal ani ten blbou šlápu tu do země. Ale jsem se na to zapněl trošku rozejít. Samozřejmě přemýšlel nad tím, jestli dáme toho kanona nebo nedáme, jako oni vůbec mají v lese. Iverna. Tak to bude skvělý, až se mi přiběhne Ivern. Ještě mi tady začne dávat s Alistarem nějaký úžasný nadhozy a podhozy a bufí, co ještě tady budu lítat ze strany na stranu. Ale spíš jsem to myslel tak, že ten Ivern jenom zastunuje Alistarem, přistane pod nohama, pak začnu lítat ze strany na stranu. Což bude úplná bomba. Jsem kamaráde strašně zvedavý, jak budeš farmit s Alistarem pod věžou. Užívej si to. Prosím, máš to mít. Tak, máš to, aha. Já běžím, ale na ten mi, tak jsem měl pěkný lak. I když on, to asi nic. Tak nic, tak běžím zpátky. Tam by se nic nestalo, ale to je ovšem škoda, co ten Alík. 16 farmy. To je chudák, jestli musí jít donucení Alíka na to. Toho docela lituju. No chudák, aby mi za chvilku tady neudělal nějakou takovou úžasnou věc s flashem, že bych skočil pod věží třeba. Taky bych se vůbec nedivil. Že? Kamaráde ušatej. Zatím je takový jako... Zatím nic nedělá, zatím se tam jenom kouká. A já myslím si, že nad tím jako uvažuje, že by mě tam chtěl potom hodit. No akorát tak mi tam ale kamaráde nehodíš jakože. OK, tak to ještě jako vystačilo, jo. Jsem neschýmul ten... Ne Ignite, ale ten auto a tak hlavně. Což byla ale velká škoda, ale jako myslel to nakonec dobře, jako já jsem se usmál, že jako to stejně nestihne, ale on to málem ještě jako blbě řečeno vyšlo, good job. OK. Tak to jo. Vod, počkej, kamaráde, já se tady dívám někam bejnám. Jinak, kdybych měl ten, jako tu Durant's Blade, tak bych ho možná dal předtím, že? Možná jenom. Bůh ví jestli. Má škoda. To bylo close. A kam šel ten Ivern předtím? Šel k botu klopu nebo? Se to když vůbec nekoukal. Byl takový trošku slepec. No nevadí. To bylo docela mrzí, že tady máme zrovna Alíka. Předtím jsem hrál proti Jorikovi a... Fiore. Jsem si neuspomenul, proti čemu jsem tam byl. Ale jako Alíka na topu... To jsem neviděl už hodně dlouho. A ještě... Se fakt miskliknul na miniona. To je dobře. Už je good job, pane Vídeku, už dobrá práce. Až příliš dobrá práce, řekl bych. Víš ty co? Když už seš tady. Dávej bacha. Nebo tak. Tak možná moc many, že jo? Všichni chudák nemá ani ten Ignite, aby něco tady udělal. Dobneš, kamaráde. Já jsem ještě takovej jakože schovývavý a ty mi to jakhle prdneš po hlavě hnedka. Jseš normální. I ty jeden. Tak víte, jak to bude protivný, až on bude mít ultimátku? Ježiši. No hlavně, že má to typičko, no. Ho máme hnedka zpátky. Z toho jsem taky úplně odvařenej teda. Jo, takhle. Já nevím, jakože. Chceme ho takhle si přihodit jenom? Ne. Zkazil mi kanona, no. Neskazil mi kanona. Ha! Tak je to blbý, teď mi zabije, ale já mu to chci napušovat ještě. Máme tady již tak, že se všechno je v cajku, já mám flash, on ho nemá. Což je docela pozitivní sdělení, ne, co? Ale koukejte na to, všechno v pořádku, teďka mi dá stun. Já se teďka tady takhle, že nadběhnu, mě to nedohýlovalo, OK. Jdeš mi? Tak na něj.
zabiješ už, ne? Co máš? Už ho uplácej. S ním i potom, má flash, to ani nemusí flash. Nemusí flashovat, to je fakt. OK. A půjde aspoň do báze, ne? Jak si tady můžu v fuzovkách dofarmit. To, co jsem teďka ztratil, těch pár šušňáků. Jak se jde vracet ještě týpek, těch pár minionů. Já už ale do báze jdu, já už na to kašlu. Jsem si řekl, že tady mám toho Ivera, nemám ho teď, že ne? Chce se tak jako začal vytahovat, to vypadalo, kdyby tam měl normálně Verdu a chtěl mi ještě naskočit. To by nebylo příjemné, to uznávám. A víte co, já jsem... Chci já botu nebo to vezmu? Já to vezmu takhle, má fejčku. A on docela bude... Nejde AD Iverna, AD Alistara. Tak už jsem si vzal teďka Magic Resisty. Kámo, ty mi pleteš hlavu normálně, ty za první hraješ něco na topu, co jsem tam vůbec nečekal. Za druhý mi začneš, že tady AD, jdeš tam Tiamat. Třeba pak pojede AP, třeba si postaví Tiamat a pak pojede jenom Ramadona. Jsem zmatený už. Já jsem zmatený, no co máme tady aspoň na všechny pick? Sice to není YOLO pick z mý strany, ale od Alika je to docela jakože YOLO dolo, no. Neříkám nic jako, neříkám nic. Stejně jenom takhle jakože promenádnu, takhle, to bylo taky moje. Všichni minioni, moje, počkat, skinu tě. Jednoho se má ovšem dneska. Tak to asi docela směšný číslo, je z těch všech, co tady bylo. Máš fakt ten Tiamat? Ty jdeš fakt AD Alika. Musíš vyzkoušet něco nového, hele, nemůžeš to tomu týpkovi. Ne, já to potuvěš. Ach jo. Říkám, že potuvěš. To jsi mi plásnul na takovou vzdálenost. Což to má za range? Ten auto a tak mi tam lupnul. S tím Ečkem, ne, prostě. Puf. Levá, pravá, jak kdyby se nechul. To se Verča trošku toho Grandmaster Vlada bála, jo? Malinko. Vtipný, že? Hey, Grandmaster Vlad, ježiš, my už takový unavený, že jo? A ono ne? A já tady mám ještě Alíka k tomu. Mě ho zblázní. Jenom mě rozčiluje už jenom tím, že je týpek. Že by konečně. Tak počkat, to by asi jakože úplně... Nechci teďka, kamaráde, neblbni zase úplně. Víš co? Hej, ale ten slovky to dalo, jsou... Pojď, speedy! Pilky to tam! Ne, ona musí učat! To stejně můž... Ty... Skončí ta pasivka nastakovaná. A Verča ho zabije. To tam má i Verna Verča, aha. Já běžím, já mimochodem nic nemám. A Alistar už taky běží. A Jinx ultimátka taky letí. Čau kámo! Jak se... Vede, neříkej mi, že se přežiješ! Hej, ten Alistar, co to je za týpka? Co to je za brce? Ten má normálně andělskou nějakou tu ne, na palici. Já nevím, jak se to jmenuje. Kamarád, světozář nějakou, ne? Svatozář, ne? Světozář. Ne, Dejzino, přestaň! Narazuj mě! Ne, kamarád, co blbneš? Jich to stihl? To stihl, ty jo, nám to ještě tankuje ta Dejzina blbá. Splázním! Já nemám nic, já nemám ani speedy, on... Ne, nemáš flash, nemáš. Tak jo, dali jsme si tady takový menší maraton, asi 3-minutový. Všechno je v pořádku. Dobře, já moc v pořádku nejsem. Ten Alík, on přežije s 10 hápkama. S 10 hápkama. Na tom topu. A pak ještě přežije jakože takhle. To je jako nějaký jako joke, nebo jako co to je toto. Just, jako co? Jak jsi to kámo přežil? Řekni mi to. Řekni mi ty fígle, protože já se to chci naučit. Někde to chci vědět, to chci umět. To bylo jako, to bylo hustý. Ten týpek, jako jen tak mu skončí pasivka, stejně mu zbyde 10 HP. A pak ho přitáhnu přes zeď a zas mu zbyde 10 HP. No to je neuvěřitelný ovšem. To je úplně neuvěřitelný. Až bych tomu nevěřil, kdybych to neviděl na vlastní oči. Tak, a teď jdeš, kamaráde. Teď se jde, jdi! Stup! Skoro to nepustil hnedka týpek, no. Tady nechci asi hantit toho, ne, ale já ho mám, jsou dobré. Já mu nadběhnu z opačné strany, tak nás nemůže odhodit oba. Ale víte, jak je tohle to protivný prostě? Víte, jak je tohle prostě protivný, jak vás to furt odhazuje? To není moc velká sranda, jak bych čekal, jinak ten nejlepší mu jako pro jistotu, kdybych náhodou plásnul nás hnedka odhodil. Aby umřeli, když tam byla sever část. Asi to bylo zbytek. To už je spíš takový disrespect ignite pořádnej, protože už jsem z něho byl úplně z týpka na prášky.
Ne, to prostě není normální, prostě to není, to není normální tohleto. Tak. Tohle bysme počkat. Minioni. Pěkně se to nahitovalo, ne teda moc pěkně, ale... Nemá teďka typíčko, že ne? By se mohli vzít ještě jeden plát. No, jeden. Oné mydli to tam. My jsme ještě možná dali i ten další, ne? Co říkáte? Myslíte si, že jo? Jo, to já nevím. Onem to dvojitý veško nám to trošku usnadní. Tak stihneme to, stihneme to. Úplně v pohodě. Tak, zmiznem. Doufal jsem teda, že bych si mohl vzít i tyhle ty miniony, jež... Hej, ty mě normálně rozčiluješ, jenom tě vada dozava, jakože se tady nemůžu ani přilepit. Blbej alí, fakt, by si člověk neřekl, že to bude takhle otravný. Je to celkem jako to. OK. Kamaráde, nemůžeš mě prostě nechat se ani beknout, nemůžeš, jako, hele, i verde na botu, dobrá, v pohodě. Jako asi, když se mě zabít nemůže, ale jako on má blbý ninja táby. A plus má ty jama, takže on mě jako uplácá, když já nemám manu, že jo. Se tady sice budem plácat navzájem, já mám sice pasivku, to je jako sice pěkná věc, ale... A co tam stalo? Jak se tam nějak zapomněl nebo něco? Asi jo, spíše mb. Druhý, protože jako teďka už má najednou 0-2 vlad 3-2, jenom kvůli tomu, že jednou myšla Verča pomáhá, tam on se tam náhodou... Tak počkat, on se tam náhodou objevil, dáme tohle... Dáme to takhle asi, jo, a vezmu si, vlastně si vezmu další hápka, ať to, něco ústíme, když tam přijde ten Inverna, zkusíme když tak vypnout oba, když si nejsem úplně jistý, jestli to zvládne, možná jsem si měl vzít to moje Longsworda potom do Steraka nebo něco, ale už je to jedno, hápka taky upotřebím ve Sterakovi, ta bývá není moc pěkná, jako, nelíbí se mi, že se mi tam pálí kanon, co se dá dělat, no, ahoj kanone, hezky ses vypařila, no, to taky neskyhnu, okej. Okay. Jak se ty minioni normálně to vypadalo, že se přemířili na něj zase, abych ho já nedostal. Neuvěřitelný, chybí mi Alík na topu. To je zvláštní pingovat SS Alistara na topu, že? Bez swapování. Tak, je tu někdo nebo není? Tam šel. Jako jestli tady teďka není, tak jsem v pohodě. Bych možná mohl napušovat ještě tuhle waveu. Dobře. Hej, ty si mu nedáš pokoj, že? Můžu aspoň ještě ti dát tohle, super. Aspoň něco, hele, Ivern, na něj! Já budu dělat, že si ho bojím, asi ho ale nebojím za stun, jo, hlavně. Nevím, pusnu to už. Jo, mám ho já, nice, já jsem už chtěl říct, že jsem ho chtěl právě ultit, abych dostal ten double buff. Máme to, super, no, jsem se právě takže ho dostane ten Jax. A on stejně má, ne, double buff, nemá, on nemá ani jenom... Jo, on má double buff v džungli totiž, aha! Džungleři, co mají double buff v džungli? To nerad vidím. No jak, občas se to asi stane, jo, ale... Je tam redko i bučko naraz, to asi není moc fajné. Co s tebou, kamaráde? Můžeš mě chtít odhodit, nebo... Víš ty co, kašlu na tebe, fakt, my kámoši nebudeme, jako. Ani náhodou, ty jo, jako ten... Když tam teďka nebyl ten Jax, když byl za rohem. I když mu to teďka možná. To hlavně jak tam se nemůže pro změnu. Joj! Neskyhnul to Alík, neskyhnul. Aha. Oh, on to snipnul, nice. Chudák. Joj! No teď zase ten na ten opičák. To snad už není ani normální, ne? Co? Se jako nestydíte? Keřičky. To se jako nestydíte, dávej bacha, keřičky, fakt. Keřičky. Já i to jsem to udělal teďka. Ježišmarja. O, děkuju za ultu. Já jsem ho neto. Tebe už umlátím, i kdybych neměl. Děkuju za ultu, Suraku, já jsem nečekal, už jsem tady ještě potom myslel to kolečko. Nevermind, máme to tak. Fuha. nice. Okay. Ale on je zase zpátky týpek. Já si tady pasujem dozadu to. Nebo půjdeš se mi tam házet pod tu... Co tady s tím týpkem mám jako dělat? už mu to můžu pušnout, ale to ne, pořád to má na sobě. A už jsem doufal, že ne. Jsem se díval, neviděl jsem, tak jsem slepý. Zkusíme to. Jak zase odhodí, že jo? Já to dám. Umři už, 6 hápek. Nice, mám to, dobré. Tady si jednou hitneme na fejčku.
A já bych ho stejně nedal, takže vlastně ani nevím, proč ho tady hantím, protože teďka bych dostal jako možná počuní tady. Ještě by zabil by mě Alík normálně za to! To jsem přesně myslel, že udělá, jsem tady od toho běžel. Fuj! Co to bylo, Alíku? Kamaráde, přestaň, nerozčuluj mě, bohušu, v pohodě, v klidu, chill down, pohodka, klířek, nemusíš se tady vztekat vůbec. Všechno, co se teďka začal jako stavět? Týpek. Zmizel mi Alík. Nevím, kam míří. Ani nevím, jestli někam míří. Já mám tady ještě vezmu, jenom tady možná zabijet tady skřek, ne, není tady někde v křaku, jenom. Že bych se popraví ani moc nedivil. A už tady ho tak miznu. Není tady, jo, za tebou, je za tebou, ale nemá flash, takže bys tam možná. Teďka je takový zmatený chudák. A star na to. Ach jaj. Co si dáme? Začneme, no to stereo vlastně můžeme, teďka jsem si předtím kupoval ty hápka, jsem teďka říkal, jako si myslel, že mi to nevychází, vůbec mi rušili ty hápka, tam ještě máme. Což je nice, já už běžím k tomu midu. Na botu taky padla věža, ok, nice, pěkný zásek jsem dostal, bohu, nevím, jak jsem se přesvepl na ten bot, nevím, z jakého důvodu. Ale je to ok. Nebude flashovat ten týpek teďka. Jej, upadl, jsem pek čekal, že bude chtít flashovat na verču. Jsem tady, jak se máte všichni, je to dobré, já mimochodem jako mám sice pár magic resistů, no to není žádná velká uplavit práda, ale pomůžu tady možná. No, tak jsem dobře pomohl, že? Může bych se už pojádat ten bot. Se dělá ten Alík jako. Se to na pětce, klikám pětku, pětka nic, tak já jdu, hele, Týmo. Hop, jdeme. Ečko, kvečko, hype. Nemáš? Na tu verdu jsem předtím už spolu skočit. Na tu verdu. Ani nevidím. Co, to jí nezabilo? Jsem tady říkal, že už mám víc nastakován. Tady za náma dělá ten. Já tady budu hanky toho, ten mě vůbec nezajímá. Ale on možná umře v tom, tak já jsem to chtěl jíst, nice. Toho tam taky máte, ne už, co? To je v pohodě, já už běžím. Coming. Ježiši! Přestane! Přestaň! Já jdu prostě. I kdybych tady měl. Ne, ty vop. Nikdo nezastaví. Nezaschytnul ten Ivern zase. Devejva. Já to nestihnu. Se doufám, že to s tou fejčkou dáme, ale to nedáme ani náhodou. A okej. Okay. Na toho draka jsme si mohli vzít, co? Jack už běží, tak si to dáme a... Ach jají. Pak toho steraka musím doplácet a jít zpátky asi na ten top, no. A zašel jen jako nakouknu, jestli náhodou tady není někdo. Je tam Redko. Je tam to Redko, jakože. Jsem mohl přitáhnout hnedka, nevím, proč jsem dal ten jiné, to jedno tohle. Neřešte. Počkejte, co to tady jdu udělat, jakože. Už já taky myslím teda, co mi tam viděl přicházet, radši zmiznu. Jak vejsnout Ignite, lekce první. Uvidíte týma se stohápkama, plácněte mu Ignite, když o vás vůbec neví, chudá. Ach jo, no jo no, co se dá, já tak já jdu zpátky na ten top. Co to máme, už mám na celé, určitě nemáme. Dáme to a tak, máme dost míst v tom, v inventáři, takže v pohodě, dáme to takhle. Že bych zašel za tebou, Vlade, hard stack. Chceš toho challengera, jo, říkáš, no ok. Hard stack. To je docela zajímavý nick pro Grandmastera. Hard stack. Bych čekal nějakého Irona nebo Bronzáka. Hard stack. Za to nebožu, já za to může tým. Ech. Teďka zase byl nějakýho, jen tak občas v noci kouknu úplně random na nějaký menší začínající streamer na Twitchi nebo tak. Mi tam nějaký týpek tvrdil, že je v goldu nebo v platině a že hard stack a že on za to nemůže. Já to může tým prostě. Prostě teammakey jsou fakt napité. Fakt se s tím nedá hrát. A já jenom já. Proč zase já, proč vždycky někdo říká, že to může tým? Uznat vlastní chybu. Je vhodná věc. A mělo by to umět víc lidí. Že tady. Tak. Uznat vlastní chybu, asi největší vlastnost, co by člověk měl mít. Tak. Někdo evidentně vůbec netuší, co to je. A tak co. Co se dá dělat takovýma. Ale, nemám tam i to, mám tam i toho mýho Alíka, ok. Tak to je v cajku. Tak to já jdu asi pušovat dál. Ne, že by ten Alík jako něco dělal, jo, ale pořád mě odhazuje od té věže. Takže, ne, že bych se bál, že mě zabije, to jako mám 6-0, to asi těžko, když on má chudák 0-2. Ještě to chudák AD Alistar, nebo AD tanky, jaké asi, máš, nevím, co to je, nějaký myš máš prostě.
To znělo, kdyby chtěl jíst maška, to jsem fakt říct nechtěl, ale jsem chtěl jíst míš maška, začal jsem se smát, nevím why. Vůbec netuším. Jsem se úplně zarazil, co to říkám vůbec. Just why. Tak, letím k tomu jdu, dámy a pánové, jdem se na to podívat. Nějaký kill na Vladovi třeba, jinak včera jsme hráli proti, tyjo, týpek měl, nevím jestli 0-4 nebo 0-7, myslím si, že měl 0-7, proti nám 0-7 Vlad. A nastal teamfight. A najednou měl 4-7. A div si nedal pentu jako. A já úplně, A Vlad je zpátky. No tak to se mi tady nelíbí, jako to jdu asi zpátky na top, jakože. To co tam má loot a ta pohodě. Ale hlavně tam ale neumřete jo, a tam týmo je asi dead. Jsem to dostal za heal. Úplně lekl teďka. Už myslím, kde někdo běží, nebo ještě ne? Ještě asi ne. A jedna kravička nalezená. Ahoj kamarád, jsme se dlouho neviděli. Nazdar. Jak se vede, šlape to, dá se to. Go na týmo, čau týmo. Mám ignite znova. Dáme další lekci, vidíme týma. Víte, už nemáš tu HP, což je docela škoda teda. Co se dá dělat, on se tam fightí. No, nějaký zvláštní nějaký rád, to je jenom nějaký rádový, ne, není to nějaký rádový fight. Těla, tak já tam zkusím nějak doplandat ze zadu, no ale tak to asi. No, to nakonec to byl docela jako, sice nikdo neobřel, ale nějaký fight tam proběhl. Já tady jenom už je oběhnu. Žádnej stres, mám ignite na toho Vlada. Klidně z dálky mu ho tam plicknu hnedka, jak ho uvidím. Ale týmo tady někde schovaný. O, že by šli. O, já jsem šlápl. Šláp se. Zase jsem to vyšláp prostě. Zase, tyjo, došáhnu na to tady takhle zbouku, abych nevyšlápl. Kdyby tam nešel ten Vlad, tak možná i jo. Ale. Další houba. Jakože jen takhle vezmu, ať to. Tyjo, jako kdybych si víc věřil, možná bychom mohl naflashovat s tím kvečkem, ignitnout ho a vyultit, ale nechci tady dělat nějaký klonfesty, buchví, kdo by tam všechno vylez tu chvíli, by tam vylez tu chvíli Alistair a byl bych tam, tak možná já ten jediný, kdo by umřel, jakože já to se mi úplně nechce, půjde řečeno. Nebudu mám mlhát. Nemají tady blue buff? Nemají. Tak kam se tak hnali všichni? Ivern, čau kamarád. Já bych si došel docela nakoupit, nevím jak ostatní. A docela si potřebuju. A bude tam Drákula. Za chvilku. Taky bych se tam asi mohl zastavit. Když tam bude nějaký fight konečně, bych něco poultil. Tak dlouho jsem neměl žádnou příležitost. Víte, co jsem takhle. Když jsem tam viděl toho. Mají docela dost. Mají hodně APček, jakože hodně APček. OK. Hodně APček je proti tomu slabý kavčo. Dobře, no, už běžím. Coming. A teď klidně pušuj tento, mě to jedno, já jdu pušovat stejně boteka. Klidně tam něco flátní. Máš tady blue buff zletí, kdybys chtěla potom, nebo si ho můžu vzít já? Asi nemůžu, jo. Mám ho já, děkuju. děkuju. Hele, Vayna, tyjo, tam je možná... No má 3-3, ale já mám když tak flash. Mám tam umřela Suraka, bat jak, co? Co tam děje? Nevím, netuším, co ta Vayna dělala. Týpek, kdyby si aspoň dobře naběhl, nebo se nenechal chytit, on tady vždycky nám je vyběhne, jak kdyby mě chtěl tady rozsekat sandál a dostane multu po hlavě a je fuč. Dobře no. Teďka to možná půjdou, že, z toho. Podíváme na to, hodíme na to očko. Oje. Oj. Já nemám ten ignite, já jsem dal vlastně ignite, že? Protože ten nabíhá mi tady někdo z boku, ne? Ne, pohodě, to je jenom ten Vlad. To je všechno v cajku. Vlad mě kolik on má, týpek 4-4, má stakovačku, 4 staky, pěkný. Stakovačka asi úplně moc nevyšla. Tyhle představ, jako teďka ani ta Vayna, hele, tak tam Ivern umře. A teď mám toho nebo nemám, Vlada, asi nemám, hele, chybí Vlad. Asi vám tam hnedka půjde. Franta Luisa. Ty moje... Já bych tedy chtěl tohleto honem. Jedem, pušeme. No, že bych jako moc pušoval, tak mám aspoň tu Trinitu, tak... Vypušteme celkem, bylo by se říct ještě rychle. No máme to. Jsem myslel, že tam sněka přijde ta Vayna totiž, to stihne. Redku tady nemá, jo, okej. Okay. Nebych se na to podíval z boku, nepůjde tady ten Vlad. A tady je ten Vlad. Je vodul kill?
Co ti šplouchá na maják? Vy si jako myslel, že ho tam půjdu, když tam má teammatey? What the hell? Tady mě nečekají, že bych tam na ně naflashoval potom. Ne, to jsem moc. Je fakt, že to si moc nechce. Pojď, dej tam to ečko, ať to nemá stagiku. Ať to nemá, já jsem to původně teda brát nechtěla, tady, když už toto. Ať to nemá rezisty, jsem chtěl jíst tak. A já bych si nejspíš došel back, protože... jako vizážku bych docela chtěl. Nebo vizážku nevezem helmu. Jako mají týma, který má 0-3-3, až to byl support, takže kvůli tomu asi ne, ale ten Vlad... já si vezmu to, já si vezmu vizážku, ať si hýlu já. A dáme si další hápka, uvidíme, co potom postavíme. Necháme se překopit, já sám ještě vůbec se tuším. Už to malinko jsem se úplně bál, že tam někdo je. Jsem se bál, že ten Surek a prostě umře hnedka. Když ne, tak je to fajn. Měl 7-0, když jsem to vzal. Uf, možná cháp, když ne, chudák Alistar umře jenom dvakrát a to ještě buchu jestli na mě. Jednou jo. I když ty, to jestli, to já nevím. Umře vůbec vždycky na mě nebo ne. Ale houba zase. Ještě jsem do toho nešláp já. No teda mě by to nic moc asi neudělalo, no to je taky fakt. Ale Vejna už tady běží z boku. Co? To bylo pěkné. To jsem ani nechtěl. Týka jsem takhle v tom proletu ani fakt chytnout nechtěl. Byla jenom lucky náhoda, ale týma nemají. Chtěl by říct, že Tech se musí fajtit. A nemyslím si, že týmu je zrovna ten článek, co v jejich týmu dělá ten velký bordel. Kdyby šel ten Alík tam. Já vím, že tam máte problém, ale... Cože? Cože?! Kam jste mě to hodili? Ježišmarja. Počkej, proč byl Jax na botu? Co dělal Jax na botu? Já si myslel, že jsme tam jako všichni. A mi se zdalo, že jsme tam nešel back nebo něco. A potom jsem myslel, že... že já se postarám o ty dva a že ten Vlad prostě jako že jo, bude problém, ale že jako jsem mimo pozici a se zase umře Soraka, neumře, neumře. Ale vůbec nevím, kde byl ten Jax. To vůbec, oh, sorry, já to nechápu. Tam byl Teemo, support Teemo na botu, pushoval, oh my god. My jsme se všichni báli, by něco nenapušoval. Teemo, ach jo. No nic, dáme si, co si dáme. Co si na to můžeme pecknout? Jako ta Vejna, neříkám, že by měla být nepříjemná, no ale taky mi tam jako něco mi dala, no tady když ta doby mlátila půl hodiny, ještě aby mi něco nedala, že? Víte co? Ještě já teďka stejně nejistná, necháme to ještě takhle a pak si postaneme třeba Deadman's Plate? A moc se mi to nechce, bych radši asi toho Varmoga nebo něco. Uvidíme. Běžím k tomu Drakovi, to bychom asi ještě mohli, teď nemám flash ani Ignite, bezbytečně. Ale jako ta Vejna, jak se stihla jen tak, tak schovat do té ultiny. Před tou mojí ultimátkou, mě docela rozhodila, neříkám, že ne. Tak tam není houba náhodou, to radši vezmu. A jdu na ten top se asi, i když. Nebude odhazovat. Ty jo, ale škoda, že ten týpek teďka neflashnul. Nebo nemá flash? Má flash. Taky tady chvilinku nechám. Přetala tu zase tam úplně bacha houby, všude jsou samý houby, tady nevím, jak jsme na tom. Pojď, kde někdo? Jsem jistě přijde. On tam umřel potom ještě. Joši. Ona ta Vejna přestala pušovat. Holy. Bože, my teďka nemáme ten smile, jo, tak to já nejdu jako. Ach jo. Hanky se Alistar. A pak tam umře náš jungler. OK. Jaj, my bad. Ještě necháme draka, no, pěkné. Vejna mi ještě pušnula to. Moc pěkný, ano. Bomba práce. Ach jaj. Coming. Já nemám flash ani ignite teďka a ona má podle mě ultu. Tak asi jakože vejstnula a já s tím Cloudem bych mohl... Nevím, jestli na někdo šáhnu. Děkuju za pomoc! Já nemám jakože kdo by měl rád Vejnu zrovna proti Darusovi, že jo? To je jako... Vejna asi úplně nepochopila, že rozstřílí každého tanka pod sluncem, ale to nevadí, já ji přitom nechám. Je to v pořádku, Vejna se zachovala naprosto sportovně a luxusně. Až k tomu nemám koule. Vidíte to? To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné.
Já tak miluju, když ty lidi v tom loku začnou brečet. A že je to docela často teda. No, často je možná ještě slabý slovo, tyjo. Tak, teďko necháme Jinxe samo sebou. A musíme tady jako už něco vymyslet, jo. Jako já teď asi rád jsem na farmu jako blázen, ale tak. Já už toho moc nevymyslím v tom buildu. Jsou, je to asi docela jedno. Nebo být, že mají to ADCčko, no, že si nevzal ještě nějaký troll pick na to. Bych chtěl full resist jenom. Ale víte co to? Co ta nová nouzová, tak to by taky nemusel. Počkejte, co tady dělá ten vlád jako? Tam naši úplně ignorují vlada prostě. Jakože úplně. Nechápu. Vůbec nechápu. U nás jsme jakože týma. Ach jaj. Takový ignor tam. Na vlada. Jako chudák Verča, jako ten vlad měl 0-2 nebo 0-3 a má 9-4 jako. Nechápu, co tady je. Para, to asi pouštíme, no. S dovolením pouštím věžu. To mám, možná budu pouštět i tuhle, jako, protože to jako... Jakože ignite budu mít. To je jako úplně... To se povedlo, no. já to nechápu, co tam dělali, kdo se. Just why, prostě. Ach jo, Better to dělá, jak my jsme na tom topu vůbec hráli nějakou jako top lane, když si tam za úplně to. Ach jo. Tohle je hustý, no. To je hustý. Tohle se mi líbí, jako takováhle game, typo. To je game zase, ta stala za to. Už jsme dneska měli mimochodem jednu úžasnou game, kde jsme měli 30 smrtí v týmu. A jenom jungle a support měli dohromady asi 24 smrtí. Měli 3-24 dohromady nebo něco takového. A my ostatní jsme třeba po 3 smrt, jako jsem nechápal. Vůbec jsem nechápal. Tak jako tuhle game to absolutně nechápu, co se tam stalo. Co to bylo za úžasný fight. Nemůžu jen tak ze srandy. Jo, ty docela jakože ustojíš, jak jsi vyhýloval. Docela sranda. Jak to tým bude ukončovat, ne? Borec. Tak kdybych se trefil, tak jsme ho to možná zabrdli na to jedno. Ach jaj, byla škoda, no. Škoda, že ten poslední fight se tam nechali odchytit, takhle, jak se nechali odchytit. Ale s tím nic neudělám, já našem duhlavy nevidím, nemůžu je tam ovládat. To prostě jako nefunguje, no. Tady jako není o čem. A podíváme se, jak to vypadalo. Hodíme na to očko. Grafy byly dám. Čeci, co jsi dělal, ty jsi měl 0-1-4, než jsi to dokázal udělat na 0-4-4, ale 5000 damage menší jak Suraka, já vím, že jsi byl v jungli, ale i tak, lepší, nic tam, pánové, doufám, že se vám video tak či onak líbilo, mějte si pěkně, zítra další videa a čau.